Protože beru úplně jakýkoliv pozvání, je to příležitost mluvit 20 minut o sobě a to je super, to je skvělý. Lidi mě budou muset poslouchat. No tak ta moje pozice je ten třetí host, což je vždycky člověk, který je zesměšněn a ponížen, takže představu nemám, ale rešeršistovi jsem odvykládal svůj život ve 40 minutách, takže hodně z čeho čerpat. Mě by hrozně zajímalo, jestli kouká na všechno párty s panem Šípem. Těším se velice, dostal jsem krásnou šatnu a je to super, teď mi mají z produkce přinést kafe, tak výborně, všechno je úplně ideální.